Zorban! No, v žádném případě nás se nečeká snadný postup. My nejsme v situaci, kdy můžeme říkat, že je pro nás něco snadného, takže my samozřejmě máme trošičku výhodu toho výsledku z toho zápasu, který se hrál u nich, to znamená vedem 2-1, ale samozřejmě my už jsme se několikrát přesvědčovali, nebo přesvědčujeme stále, že není nic rozhodnuto. Ta její hra je postavená na bojovnosti, hlavně na domácím hřišti, kde mají výborný publikum. Samozřejmě předpokládáme, že i sem přijedou jejich fanoušci, takže ta hra celkově je založena na bojovnosti a všeobecně dostávají málo gólu, takže obranu mají dobře propracovanou. Já bych řekl, že Kilić vlastně té role, kterou dostal, se nějakým způsobem zhodnotili pozitivně, to znamená ubránil to, co měl dopředu, vlastně rozhodl zápas, myslím ten ligový, který jsme tady hráli, takže on do toho naskočil velmi dobře a myslím si, že příležitost dostane znovu. Najde to tak položit, my stavíme, víš, samozřejmě ten nejbližší, to znamená ten pohárový, a až odehrajeme ten pohárový, tak se budeme zaměřovat na ten ligový. Dělat se s tím dá jenom jedno, a to znamená na tréninku prostě nějakým opakováním a nějakou prací to nějakým způsobem zlomit, nic jiného se dělat nedá. Tak určitě je to hlavně v hlavě, protože minulou sezónu ty góly jsme dávali, příklad Kerič, který byl nejlepší střelec, takže je to jenom v hlavě. Zorban!